Čusa všichni rybáři, rybařky, rybařčata! Wow. Vítáme vás, ahoj! Čau! Asi si říkáte, co se děje, že? Protože jako, vítáme rybáře a kde to jsme? Jsme no, doma. Jsme doma, přesně tak, protože dneska nerybaříme u rybníka, ale... v Robloxu. Přesně tak, a jmenuje se ta hra Fishing Simulator, že? Uh-huh. Takže budeme výjimečně hrát každý sám za sebe. Což znamená, že Max na počítači a já... tady na tabletu. Na tabletu. Takže mě tam uvidíte, samozřejmě pod mým názvem Marty, že jo? Takže taková teď mi... novinka trošku. Taková novinka trošku, přesně tak. Každopádně mi teď vysvětlí vlastně, o čem je ta hra, no. To, že... asi o rybaření, no, ale... že prostě tady chytáš ryby, prodáváš je, máš tady aj takové velké akvárium. No. Kde si schováváš prostě ryby. Aha. A já jsem byl prostě u nějakého... protože co to hraje, on má strašně asi velký level. No. Já jsem byl u něho v akváriu a on měl prostě strašně hodně ryb. Super, takže to zkrátíme, přehráme Maxe a teď mi to ukáž. Tak to zapni a jdem na to. Super. Tak, už začínáme hrát. Takže. Už mě tam vidíte? Tak mě hezky pozdravte. Tak pojď, Marty. Tak ty kde nemáš jsi? Ani prut, ty nemáš ani prut. Jo, nemám nic. No tak pojď tady. Tak kde jsi? Tady. Už za tebou. Tady, tady pojď. Tam ti dá ten děda prut. Jo. Super. Každopádně... tam děda, běž k němu, tomu dědovi. Kde je ten děda? Tady. Tam je, aha. Zmač k ní, prostě na dědovi. Blá, blá, blá. Jasné, jasné, no, úplně dědo. Vím, co mám mluvit. Já jasné, to... myslí rodný. Jo, jo, lidi, zavolej mi, zavolej Rodovi, nebo co to bylo, nevím, ne? Něco na Island, Stardew, Fishing. Dobré, tak jedem na Island asi, ne? Chce něco ne. Pomoct, nevím co, s vodou něco. Asi máš žízeň. Dobré, jdeme dál. Ty se směješ. Já to tu odklikávám, ale oni to tam neuvidí, oni to uvidí jenom u tebe, takže ty tam dělej něco. Takže, já než Marty přijde. Já už jsem to odkecal snad, no. Neodkecal jste ještě. Než Marty přijde, tak já vám tady ukážu. Ten dědek je v důchodu, to je jasné, protože úplně je otravuje s kecama. A já ho chci chytat, dej mi ten prut. Ty jo. A konečně, ale musím trpět ty jeho keci, on furt do mě hustí. Dědo, by se vypovídal někde do domova, neotravuj mě tady u toho. Ty jo, jsou nervy. Už? Eureka, nechci si s ním povídat, jdu pryč. Jdu za tebou. Počkej, já si musím otočit, to neumím moc ovládat. Kde jsou dveře, rychle pryč. Open. Dobré, kde jsi? Tady. Tě nevidím. Tu. No tam tě vidím, ale u sebe tě... a už tě vidím. Už jdu za tebou, tady jo. Jsem čas. Kde je pusa? Kde je synáčku můj, pojď sem. Dle... no dobré, tak kam jdeme, bo tady zběháme jak dva poplašenci. Kde jsi? Tady. Kde jsi tady? Tady? Já jsem furt na místě. Už vidíš? No už tě vidím. No tak pojď tady. Dobré. No. A. A. Sloup. Dobré. Tam teď. Lodička. Kde je lodička? Tady u mě. Aha. Uhup. Nemusíš jít na lodičku. Ale kde je ta lodička? Tady. Ty, já jsem spadl do vody. Já se utopím. Ty vole. Co mám dělat? Skočit na mou lodičku. Já nevím, já potřebuji nahoru se dostat, ne? Já... si děláš kozy? Ty vole, já zdechnu. Vidíš já mě? Jsem pod molem, já se tady vůbec nevidím absolutně. Víš tady na tom břehu. No to by si to řekne, jak se tam mám dostat, ale. Tady je, hned vedle tebe. Ale já nevím, kde jsem v té vodě. Je tma, tam je jak v žití. Musím zvýšit jas, bo to je hotové. No. Já už jsem utopený. Už jsem utopený. Vytáhni mě nahoru. Dělej. Já zdechnu, no. Dej mi na tu loď. Ty mi chceš utopit. Tak to zrovna jsem mohl spáchat sebevraždu sám. To jsi měl? Kde jsi? No tak mi dostaň na tu loď. Ty sám ti říkám. Jak sám? No, a ty jsi potopil. No ti někdo ukrad, ne? Ne, mě zmizela fli tebe. Ty vole, tam je nějaká. Ale to není od nás, to já vám někoho cizího. A to vadí? To nemůžem ukrást? Ne.
Pojdem, dělej. Kam? Tady za mnou. Ty vole, to jsou nervy. Já nevím, kudy má. Tak jdeš zpátky tam, kde jsi šel předtím. A nemůžu tu nějak přeskakat přes loď? Dobře, no, musíš mě. No vidíš. A ty kam hlavně. Kde jsi? To jsi ty? Ne, to tak aha, jsem já. Nervy. A kam jdeme na lodi? Tu žádná loď není. My jdeme na moje lodičku. A kde je? Tak počkej, musíme jít tady. Ne, to není ona. Pojď za mnou. Tak. Tady. Hop. Tady jsem. Ty vole, tam neskočíme, už to vidím. Dělá, ty se ohlížíš. No, a klikni na to. Sid, Eureka. Ty vole, taky problém jsem nečekal. Vytáhni si prut. Jak se to dělá? Na to kliknu? Jo, podívej si, co mám já. Co to máš za marshmallow? Nevím. A co mám teď dělat? Skoč. Kam mám skočit? Do vody? Nebo zůstaň. A prostě hoď prut. Jak ho mám hodit? Prostě klikni někam. Až uvidíš bublinky. Až uvidíš bublinky. No tak, tahej. A jak tahám? Dělej, smačkni. A čím? Já nevím, čím mám tahat. No už dobré, už ti ryba uplavala. Neuplavala, mi to furt tahá. Netahá. Já to nahazuju, jo? Jo, nahazuješ to. Tati. Kam to plave, o? Marty. Hodíš ten prut? Koukej, jo? Hodíš ten prut? Počkáš, až tam budou bublinky. No. Potom zmačkneš a objeví se tam... No jo, ty máš míš, ale jak to má mačka na tom tabletu? Mačkneš prostě na tablet. No to těžko. Dobré, hodil jsem někam úplně do prdele. No. A teďka zmačkni na obrazovku. A teď mačkám, dívej se, ono to píše úplně nesmysly. Protože ty jsi klik to držel. No. O. Do prdele. Musíš to prostě držet v tom v zeleném. Ale to by se to klikat na té myši, o. Ty musíš klikat. A nesmíš moc. Ty vole. Je horší než... Normálně reálné je rybaření toto. Bubles. Chytil jsi rybu? Nevím, zatím ne. Zatím s ní bojuju. Jo, už jsi dobrý a klikni jenom, abys to měl tam. Já vím, já se snažím. Zase. První ryba. A rybaři oni neuvidí, že? Jenom ty tvoje. No nevádí, si to nechám pro sebe, ne? Takže nahazuju dál. Ty brďo. Už chytám, zastáhám, ne? Zastáhám. Super, zastáš žluto. Je tam samé takové ty žluté pruhované. No ty jsou ryby. Dobré. Jo, ty jsou dobré. Kosatka! Dělej! Co mám dělat? Vystup! Skoč pryč! Do vody? Jo. Už se topím, už jsem se utopil, udělal jsem mu to nějaká mapa, jsem prdělý. Aha. Ona nás chce sežrat? Nechce sežrat. Nechce? Jo, chce nás. Už jsem na hladině. A kam plave? Ke břehu, jo? Jo, ke břehu plav. Nebo se nechat zabít. To je super. Plaveš? Jo. Aspoň se o to snažím, jako. Jo, už jsem tady. No, už jsi tady. Jo. Dobrý se víš. Já vím. Tak jdeme asi, že? Zas pro loďku, nebo co? Ne, teďka musíš prodat drby své. Pro drby? Prodat. Aha. Tady tomu pánovi. Kde jsi? Ty mi zdrháš strašně rychle. Tady. Půjdeš tady. Ty si na něho klikneš. Kde? Tam. Přibliž si kamer. Počkat. Já prodám své ryby. Já odejdu, ať máš místo. Jaj. Tati, ty musíš asi první chytit všechny ryby. Kolik ty?
Jo, chytíš ještě jednu rybu a máš všechny. Jo, 7 z 8 a musím mít teprve, jo? Tak to mi říkáš teď po hodině? To není hodina. Ale hlavně, že je den, bo to už mi lezlo na nervy. V noc ti lezla, že? Jo. Pojď tady ke mně. Já nevím, kde jsi zase. Tady na tom perníku. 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 A chytám je ze břehu, nebo co? Ze břehu, ano. No, vidíš. Chytej tady. Tady je to dobrý. Když je... Jako spíš bychom měli také chytat na lodě, protože teďka na ní tma. No, lepší to... je to tady. Já jsem tady chytl hodně moc dobrých ryb. Jo? Aha. Když chybí... Bude mít 15 levelů. Super. Co chytíš no, za rybu? Gratulions, juk, kontik, tung. Takže ještě můžu chytit dvě, ne? Bo mám bagel na dvě, ne? Jak no, fullback? 8 z 8? Aha, tak já jdu teda za ním, jo? Chovám si prut. Ty bys měl teďka mít baťoch zdarma. Aha. Ale nemáš ho. Nemám ho, dobře. Máš ho, ale nevím kde. Já jsem si ten baťoch Můžeš už půjdat? Nevím. Můžeš? Ty, já nevím, co se mi to děje pořád. Já to furt píše nějaký talk, Mr. Jun, ať to zmizne, ten nesmysl. Tady, nemám jít někde za ním zase? Tady, on je tady. Když to není ten Mr. Co to je, to je to? No to je Caster. Já musím za nějakým mistrem. Já vím proč. No. Ty musíš si koupit asi baťuch, abys mohl vůbec podat. Nebo já nevím, už fakt jako. To bylo jako sem, jo? No, tady skupu baťuhy. Ty od něho dostaneš baťoch. Od něho dostaneš vlastně baťoch. Tak jak jsem mohl chytat, když jsem neměl do čeho nachytat ty ryby jako? Jak jsi mi to vysvětlil? No zase. Vidíš? No. Už máš 12. No takže musím nachytat může... ještě dvě. Ne, ty už můžeš prodat, když máš baťoch. Teďka můžeš prodat. Aha, že můžu si koupit lepší ten na to, jo? Že já nemám, já mám jenom 100, takže nemám na nic, dobře. To by chybí ještě 19 korun. Já mám totiž 4900, takže... Já mám trošku více, je to hrou. Takže ty musím jít nachytat dvě? Ne, ty jenom to prodáš. Teďka už by ti to mělo jít, nejde, že? Tak asi musíš ještě chytit tři. Ne, 4 musíš ještě chytit, když máš 8 z 12. Tak pojď tady chytat. Ještě pojď 4 ryby a máš to. No. Jo. Je nějaká dobrá? Nevím. Já jsem chytil zase tohle. Jsi zase mimo. Mm-hmm. Jo, teď tu nějak nebo něco člověče. Každopádně, už tak jsme v téhle hře nachytali mnohem víc ryb, než v reálu nachytáme. Tak aspoň někde se vždycky můžeme uklidit. Tak, ještě mi chybí 3, jednou už tahám z vodenky. Já už mám 3 ryby. Super, tak už mám. Takže pojď. Vrátím se. A běžím. Doufám, že teď se mi to konečně podaří mu prodat ty ryby. Jestli jáš prdel? Proč mi to furt nenabízí, abych mu je mohl prodat?
Já tomu nerozumím. Ti říkám, tady něco furt talk, Mr. Rodney, tady mi píše, furt, kde to je? Já 100% musím za ním, jako. Jako nemusíš jít k lodnímu tomu prodavači? No pojď za mnou radši. A proč, že to potřebuji prodat? Tak mi vysvětlí, proč to nejde. Asi musíš jít za boat shop. To je ten možná mistr. A jak koho mám najít? Mr. Rodney. Dead card. Nevím, kdo je Mr. Rodney. Mistr. To je ten dědou. To je ten dědouš. Kde to bylo, ten dědek? Dědek je Mr. Rodney, protože on je nejlepší styl ve hry. Děduš je tady. Tady děduš. Tady. Jo, tady. Jo. Děduš. Jo, to by to aj ukazovalo. Já nevím, já se v tom nevyznám, jako jak já to má vědět, že mi to ukazovalo. To by to aj ukazovalo, že no, Mr. Rodney, to říkám, ne? Tak už si vykeci ty dětku jeden. Moje nervy, furt mě bude duchoce zdržovat, no jasné, blá, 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 blá. Nezajímá mě to. Jo, no, teď mě pouští k němu. Hej, to, jak jsi to hrál, jakože víš, co máš dělat, jako. Takhle, já jsem prostě, on mi to všechno řekl, já jsem potom šel pryč a prostě jsem... Že jsi vykecal dětku, no, heureka. Ty brjo, no, ty mi to ukazuje, že, ty už vím, co mám dělat. No, až teď mu to konečně můžu jít pro... Ty brďo, dva celé dny. Oh, my god. A nic bude povídat. No, jsou všichni ukecáni strašně. Nemil, navol mi prachy za ty ryby. Konečně. Wow. Tati. Šest to je. Wow. No jo, ale šestky za první to. Perfektní. Tak super, a já myslím, že pro dnešek to stačilo, co říkáš, moci. Tak to budeš hrát ještě ty chvilku, každopádně. Příště se posadám o to, abyste to viděli a mohli se podělit s mým herním zážitkem na mém tabletu, že? Aha. Takže ukazuji své skažené zuby, nechápu. Ale dobrá, když budete jíst více ryby, nebudete mít také skažené zuby. Dobré, takže zase příště někdy u našeho herního videjka Robloxu.